Hello man. Ani. Shut the fuck up. I don't talk with no one that doesn't have skins. Sleduj, jedna, dvě. Tak. Tři, pět. A! A! Zabij ho. Ochraň mě. Hej, tak ty jsi degeš, vole. Jsi mě prodal jak štětku. Neboj. Pohoda, vole. Jsi prodal jak štětku, ty sráč jeden, vole. Prosím tě, tak potřebuji peníze, já ne? Jsem čekal, že mě kryješ, vole. Kam teďka? Třeba do prdele. Jeden tam je v mainu. To si se scoutou. Ne, AKčko má. Kdo tam jsou? Tak ty jsi, ty vole, ty jsi alfa samec, kámo. Proč jsem si koupil tu MP9-ku teda? Beti, jsem ti to hodil. Ty jsi to koupil až potom, ty sráči. Ne, já jsem si to koupil stejně, jak ty jsi mi to hodil. Ne, právě že ne, vole. No, tak to teda už nezjistíme nikdy, tu pravdu. Teďka vyjde z mainu. 3, 2, 1, teď. On vyšel z Ivy! On vyšel z Ivy! Ale odpočítal jsem to dobře, kámo. Já jsem jak ten, vole. William Shakespeare. Oh shit. Here we go again. Že seš co? Shakespeare. A to jako proč? To byl ten běžec, ne? Díky. samozřejmě vtípek, že ano? To, no jasný, vole, jasný. To pro obecenstvo. Jaký máš největší tajemství, co držíš tady tajemství? Jsem gay. Tak ale to není tajemství, vole. On je tady! On je tady! Tady. Malou. Vůbec nevěděl. Já si myslím, že se lekl. Teď vyběhne odsud. Já mám takovou palicu, kámo. Ten se bude... tam jsou. Elektrik. Nice. Ty vole, kámo, já ti říkám, kdyby si proti mě postavil, kámo, že Olufmeistra, tak ho zabiju. Já ho se střelím jak orla. Bělohlavého. Plán zní jasně. Přijdem, zabijem, odejdem. Nice, druhý Ivy. Nice. Vidíš, pohoda, vole, ale nebudu odcházet, ještě si plantím. Co to udělal, vole? Co? Co jsi to udělal? Byl nějaký impostor, který byl přilečený za mě. Co? Takže tady jsi jako teďka nově, jo? No. No, ty vypadáš, že nějaký Pepa z Depa, vole. Taky jsem. Jeden main a druhý side. Teda main, vole. Který byl site někde? Ne, druhý Ivy. Jo? Mám ho. Bejtery, zasrnej. Kámo, já jsem certified bear. Bear? Bear. Certified bear, vole. Tak druhý wingman je tu, Tomáško, jak se cítíš? Takže bych ti dal přestřešku. A? Výstřel varovný? Druhý? A to už nebyl varovný. A pikuj to. Tak dík. Tak já bych cípl jinak. A proto jsem cípl já. Jo, abych to mohl vyhrát. Přesně tak. Na mě šli z obou stran, já jsem potřeboval pomoc. Kámo, já mám digla a 5 hapek jsem měl, vole, co s tím mám dělat? Já jsem se právě že chtěl schovat. A měl obětovat, kámo, ty low hapka se většinou obětovávají a jdou první třeba, víš co? No jim dozad, drže. Snažím se, ale jako to není tak jednoduchý. Dobrý, pohoda. To byl epický. Je tam někdo? Ne. Co? Já chcípnu asi, mám málo. Nepikuj to, kámo. Kámo, já ti ukážu takovou taktiku. To budeš používat, vole, na 20 milionů let. Tady, takhle si stoupneš a hodíš. A on je to jakože popálí nožky, jakože si mu budou zapalovat lejtka. Už tam je borec, už tam je. Pomoc. Už bude píkovat. Ten na mě taky píkuje, ale. Au. Je tam za tím? Jde ti za schodou. Au, jde.
jsem mrtvej. Jdem pušnout schody. Jakože úplně jako sl... Jo, kámo, tak... tam prostě. Kámo, zanarný! Ve slow motionu. Jo. Dory na midu, na midu. Tak jo. Hraj to safe. Už, má, už máš dole, už skočil, už je na sajtu. Pohodě, neví nic. Hej, ty seš asi degeš, vole. Kámo, ale ten timing, viděl jsi ho? Hej, reálně z hosty šel co domů, vole, jak tam chodí? Já vím, ale nečekal jsem, že jako vyleze hnedka, jak, jako hodím flash. Hej, to by asi tak dělal, vole. No, třeba si, nevím. Když tě tak... slyši vytáhnout granát, tak asi bude čekat, ty vole. Jo, tak... v klidu, vytáhni si ho. No počkám. Vytáhni si ho, já si počkám na to. Nice. Jedno hápko. Dostal jsem do hlavy. Přes zítku, bedínku, nevím, přes něco. Mám bombu? Jsi dobrý, vole. Ty jsi dobrý, ty jsi dobrý, kámo, ty jsi dobrý. No. Děkuji, jsi velmi šarmantní muž. Jo, ceta, oba. Oba ceta, myslím. Ne, tak jeden ceta, druhý skoro. Jasně, vole. Ty jsi dobrý, kámo. Tak jak to mám vědět, vole, kde je? Hej, reálně jsem viděl, jak tam probíhá jeden čo, a ten kok se vracel zpátky, vole, chápeš? Hej, tak seš p***a, proč spamuješ ty kryp jeden zasanej? Jdem na ně, vole. Zařví, pojď, Sparta. Mrt, pak, vole. Sparta, vole. Narnie. Dobrou, přebím, jeden zasaj tento, zabednu. Hej, prostě, vole, kámo. Co? Nemá náboje, ten kok. Kapeš to, co to je za k***la? Co to je za k***la, kámo? 94 ve třech a ta p***a bude furt se schovávat, vole. Já už jsem myslel, že jeden hit a je po něm, vole, a ten kok tam bude furt p***a. Jde mi rozjeb, ty m***ky zasraný, vole. Tak jí do p***e, ty sračko jedna. Sanardy! Tak mi seš k***at asi. Vidíš? Odlákání pozornosti. Já vlezeš reálně do rány, ty. Kamo, to bylo odlákání pozornosti, vole. Hej, udlám úplně to stejný, kámo. Jednoho zabiješ a já toho druhého odlákám a ty ho taky zabiješ. Hej, ty bys taky mohl někoho zabít, vole. Flash, pozor! Flashnu jsem ho. Molotov! A! Kde je? Vpravo, za tím elektrickým sráčem. Hej, chápeš to? Co to je za krysí? Taky dobrý. Neber to, Vipo. Máš jedna v jedna. Aha. To jsou taky pusiny. Nepikuj to. Vůbec to nepikuj. Jde, šulý brk. Ty tam nebyl! Maj Vipo! Já už jsem za stěnou, ale dobrý, vole. Buzná ti vyteplení, piko. Takže paní, děkuji, že jste se dívali, dejte like, odběr, komentář a my se u něj u dalšího videa, tak zatím čus!